hokej hraju nalevo, golf napravo, abych zase mohl trošku kompenzovat. Jako já jsem od malička jezdil prostě na tábor a byl jsem 3 týdny v lese bez elektriky a prostě jsem běhal po lese. To mi dalo podle mě ohromný i základ. Chtěl jsem vyhrát mistrovství světa a najednou jsem ve finále. Tak jako proč by jsem se toho měl zaleknout, když jsem si to vždycky přál? A to je vlastně ta odměna. Ale tak začneme. Takový malý rozstřel, nedůležitý otázky, ale se trošku rozmluvíme. Takže první oblíbený cvik. Deadlift. Nejméně oblíbený cvik. Takový ty výstupy na bednu a podobně. Oblíbený potréninkový jídlo. Tyjo, to je těžká otázka. Já mám hodně rád jídlo, hodně nezdravého jídla, ale asi nějaký maso, brambory. OK. Přezdívka, kterou jsi nikdy nechtěl, ale dostal si. Tyjo, asi špekáček. Špekáček. Takový, jo. To souvisí s tím jídlem. Jo. A poslední největší mýtus, který jsi kdy slyšel v tréninku. Největší blbost, dejme tomu. Největší blbost? Těžko říct. Mně přijde, že každý má nějaký svoje věci, které má rád a možná můžou vyhovovat jemu, pro někoho je to blbost, pro někoho ne, takže těžko říct pro mě. OK, prvních 5 otázek máme za sebou. Jmenuji se Lukáš Strong, tohle je podcast mezi tréninky, naproti mě sedí Lukáš Sedlák, profesionální hokejista, mistr světa. Chtěl by ses nějak ještě víc dopředstavit? Asi není třeba, stačí to jméno. Rovnou pojďme k tomu, co mě strašně zajímá. Ty jsi působil v NHL, draftovaný v roce 2011. Je to možný, možná 12, už je to dlouho. Do Columbusu, že jo? Pak jsi byl v Rusku. Jo. A teď jsi v Česku. Jsem v Česku. Když nebudeme řešit politickou situaci, pojďme rovnou srovnat Česko, Amerika, Rusko. Co se týče tréninku? Obrovský rozdíly. To Rusko je prostě ještě taková stará škola. Pak je Amerika, kde prostě se jedou ty nové věci, nový poznatky, hodně tam dbají na data. Vlastně ze všeho jsme měli nějaký data, cokoliv jsme dělali, ať už v posilovně, na ledě, tak jsme byli hodně měřený vším možným. A Česko si myslím, že je tak někde mezi ještě. A samozřejmě jsou lidi, kteří se přiklání k tomu novějšímu, jsou lidi, kteří furt jedou nějaký staré věci. Takže takovýhle asi bych řekl takový to hlavní, co jsem vypozoroval. Samozřejmě těch detailů je hrozně moc. Jasně. Rusko asi byl úplně jiný svět. Tam bych rád věděl, co bylo asi největší bizár. Co se týče furt toho tréninkového světa, nebudeme řešit prostě... Největší bizár asi dílka těch tréninků. Kolik? My jsme tam přijeli před tou sezónou, takže jsme měli ještě asi, bych řekl, 6-7 týdnů, než jsme začali vůbec hrát. A my jsme byli od rána, já nevím, řeknu, v 8 jsme začínali v podstatě cvičit a skončili jsme večer v 8 a mezi tím byla podle mě tak 2hodinová pauza jako na oběd a na nějaký menší spánek, protože tam fakt to bylo hrozně dlouhý všechno a my jsme začali hned v těch 8, řeknu, a byl půl hodiny jsme jenom třeba běželi, taková rozcvička, pak třeba byla teprve snídaně. A pak se šlo na 1,5 hodiny do posilovny, pak se šlo na led na hodinu a pak jsme šli zase ještě běhat 1 hodinu prostě jenom na nějakou tepovku nízkou, v podstatě jsme šli, protože to fakt bylo dlouhý. A oni to tak mají, prostě oni musí vykázat tu práci a vlastně když jim pak ten trenér přinese tomu vedení papíry, že jsme trénovali tolik a tolik hodin, tak oni na to prostě slyší. No. Takže je pravda, že prostě hodí se brutální režim, kdo ho přežije, ten je tam jako vlastně dejme tomu hvězda, ale prostě to možná trošku zabije několik lidí, kteří by na tohle nejsou stavěný. Jo, určitě, jako tam ty věci, které se dělají, kolikrát nedávají absolutně smysl. Já mám super zážitek tady v tom, že vlastně nás tam bylo víc Čechů a samozřejmě každý máme jinou tepovku a
jeli jsme na kole a já mám poměrně nízkou, takže já jsem tam do toho musel dupat a vedle mě byl kamarád a ten si jel jak na výlet, takže prostě jeli to takhle a bylo jim tak nějak jedno, že to nedává smysl v tom porovnání hráč od hráče, nebo prostě nám řekli, jejte takovou tepovku a jeli jsme. No. Okay. Myslíš, že ti to takhle v tom něco jako dobrýho dalo? Že ses nějak zocelil, nebo prostě, že teď seš nezničitelný v tréninku? Já asi něco jo, určitě. Mně přijde, že samozřejmě všechno vám nějakým způsobem něco dá. Samozřejmě buď se to dá dělat líp, jinak, efektivnějc, ale všechno vám něco dá, ať už zkušenost, ponaučení, nebo jak to třeba nedělat. A třeba někomu to zase může vyhovovat, takže si na to zvykne, bude mu to vyhovovat a bude se potom cítit dobře, tak každý si v tom musí asi najít to svoje a pracovat s tím, projít si podle mě i víc třeba těch trenérů, protože každý samozřejmě má jiný přístupy, metody, takže si to tak nějak projít a vyzkoušet, co mu vyhovuje. Celkově je zajímavý slyšet od tebe, že něco byl jako masakr v tréninku, protože já tě mám spojenýho jako s velkým dříčem a co já vidím už 3. rok, co chodíš? No, od covidu nějak, to jsem začal, myslím. Tak jako když se řekne airbike, tak si vybavím tvůj obličej, protože tam seš podle mě furt, takže pro mě zajímavý slyšet, že i na tebe něco bylo, prostě moc. Takže to bylo, dejme tomu, Rusko, velký objem, byl to jako tlak, cítil jsi na sebe, že nesmíš jako polevit v tom? Ze začátku jo, pak my jsme si tam udělali poměrně dobrý jméno už a vlastně oni věděli, že na sobě makáme a už to nebylo takový, že jim musíme furt dokazovat, že chceme makat a pak už nás nechávali si dělat svoje věci nějaký, protože viděli vždycky, že jsme přijeli dobře připravený, takže pak už se to taky trošku měnilo a už nám víc v tomhle věřili, že se na to nevykašlem, takže pak už to bylo na nějaké větší domluvě třeba, ale těch pár prvních týdnů vždycky bylo takovýhle. No. A když se vrátíme v té kariéře teda něco zpátky, příchod do Ameriky, jaký tam to byl pro tebe? Obrovský rozdíl, já jsem tam přijel v 18 a všichni ty kluci měli obrovskou sílu. Myslím si, že jsem tam byl jeden z nejslabších a to mi otevřelo trošku oči a byl tam pro mě velký rozdíl v tom, jak se pracovalo systematicky, jak jsem říkal předtím, jak tam byly ty data všechny a furt nás měřili a nebyly to jenom taky ty testy pro testy, ale vlastně jsme dělali testy, které oni opravdu vyhodnotili a pak nám řekli, na čem máme pracovat a vlastně jsme dostali nějaký individuální plán, dalo by se říct a no, minimálně nám řekli, hele, tady ta část tvýho těla je problematická, jak by se na to měl možná trošku víc zaměřit v létě. A tak to byl obrovský rozdíl, protože mně přišlo, že v Česku jsme vždycky dělali testy, jenom aby se prostě odškrtla kolonka, test splněn, nesplněn. Naprosto souhlasím, tady bych se klidně trošku pozastavil, když jste jako otevřel, jo, že co teda tam jste dělali za testy, kde jsi viděl fakt jako smysl a co třeba tady ti přišlo v mládeži, já vím, že to posunulo, jasně, teď je to trošku jiný, doufám. Ale když to by třeba bylo prostě 15, 16, tak jaký testy si dělal, to vždycky přišly zbytečný a pak jsi přišel do Ameriky a řekl jsi, tohle je super. Tak my jsme dělali takový ty základní běh na 1500 metrů, pak tam byly podle mě 3 200 nějak za sebou, s nějakou pauzou a pak tam byly schyby, bench, nějaký hod medicimbalem, myslím, a to je asi tak nějak všechno. Mě ty testy nepřišly ani tak špatný tady v Česku, jako něco to ukazuje, ale spíš jako ta práce s nima nebo s těma výsledkama, že prostě když bych zaběhl špatnou 15, tak mi někdo jakoby neřekl, jak to vylepšit třeba, nebo prostě jak se zlepšit v tom běhání, nebo v tomhle a prostě jsme to udělali a vlastně se to někam dalo do šuplíku a tím to skončilo, takže tam jsme prostě udělali ty testy na tom prvním nováčkovském kempu a když jsme odjížděli, tak jsme měli meeting s kondičákem a ten nám to jakoby s náma prošel a řekl, na co se zaměřit a tak dále. Takže jsi zažil jeden svět velmi organizovaný, velmi individualizovaný a pak další svět, který byl naopak, prostě všichni jedete tohleto. Teď jsi teda v Česku, jak říkáš, něco mezi. A co se týče letní přípravy, tak ty jedeš sám.
Mám svýho trenéra Tomáše Cibulku z Budějovic, vlastně já jsem s ním od té doby, co jsem byl draftovaný, tak spolupracujeme a posouváme to. Jak bys třeba srovnal přípravu, co máš teď a přípravu, co jsi měl přesně, když jsi třeba odlítal do Ameriky, jestli už v té době jsi s ním spolupracoval, jak jste to změnili, co se tam prostě nejvíc asi jako muselo posunout? Já si myslím, že na začátku jsem se hodně snažil dohnat tu sílu právě, protože to mi chybělo v těch 18 a taková ta chlapská síla, prostě tu jsem neměl, a takže tam jsme hodně dělali fakt sílu a samozřejmě nějaký věci zůstávají stejný, nějaký děláme jinak, ale já jsem zase takovej člověk, že když mi něco funguje, tak nerad úplně něco měním, takže za tu dobu vždycky jsme se na něco zaměřili, co jsem třeba cítil, že potřebuju trošku přidat v rychlosti nebo v něčem, ale takový to jádro té mojí přípravy je furt stejný a myslím si, že mě na můj hokej to funguje, protože přijde mi, že v těch 18 až 20 letech jsem tu sílu do sebe nějakou dostal, kterou teď se snažím udržovat. Já nepotřebuju zvedat na bench, já nevím, 130 kg, 120 kg, ale potřebuji mít silné nohy, silný střed těla a takže ta síla už teď třeba tolik na ní nelpím nebo to tolik nedělám, jako jsem to dělal v těch 18, ale teď zase jedu víc, mi přijde takovou tu silovou vytrvalost, abych furt dokázal tu sílu využívat, i když jsem unavený, i když prostě už končí ten zápas, tak abych furt měl tu sílu a samozřejmě tu kondici, tu energii bruslit. No. Já jsem to chtěl říct, že jako já tak vždycky po vočku sleduju, já tak jako šmíruju všechny ve fitku. Jo. A že vlastně ty se moc nezastavíš během toho tréninku. Že jsou to nějaký trisety, možná i víc cviků za sebou, nevím, ale jsi vlastně non-stop nějak v pohybu. Myslíš si, že to je rozdílný oproti třeba jiným klukům, co dělají? Já si myslím, že určitě. Spoustu kluků, nebo já jsem, třeba moje nejhorší sezóna byla, když jsem byl díl v Americe 1 rok a měli jsme zrovna kondičáka, který jel fakt jenom sílu, takže já jsem byl 2 měsíce v té kleci, nazvedal jsem obrovský váhy, měl jsem sílu obrovskou, vlastně váhy, které jsem nikdy předtím ani potom už nezvedal, ale nemohl jsem se pohnout. Já jsem byl silný jenom v té kleci a když jsem dělal ty dřepy nebo něco, tak jsem měl obrovskou sílu, ale vlastně pak jsem přišel na led a já jsem tu sílu nemohl využít, protože jsem to neudejchal, byl jsem hned zavařený, takže jsem nemohl bruslit. Takže to byla moje asi jakoby nejhorší zkušenost tady tom a od té doby se na to hodně soustředil, abych vlastně furt měl energii tu sílu využít a abych vlastně to, co na tréninku, mohl aplikovat potom na tom ledě. A to myslím si, že tolik kluků netrénuje jako já, ale zase je to, co komu vyhovuje a mě vyhovuje tady to přesně, jak jsi říkal, ty sety, prostě já mám rád, když jdu třeba na ten airbike, z airbikeu jdu hned na nějaký silový cvik, zpátky na airbike, znova silový cvik. Já to říkám, že jsi nadšenec airbike. Zpátky airbike. Ale to je jedno, jestli je to airbike, saně nebo kolo, ale jakoby to kardio do toho si dám a to je pro mě asi nejoblíbenější trénink. No. Jako i kluci z MMA, co tam chodili, tak na to vždycky koukali, co mu je, co se za sebe vybíjí. Super, každopádně asi k tomu tréninku bych to shrnul, takže prostě síla je důležitá, ale nejseš powerlifter a pokud jenom děláš tohleto, tak v tom sportu, což je nějaký asi moderní přístup, který si myslím, že nová vlna trenérů se snaží razit, že prostě jedeš rychlost, jedeš výbušnost, ale i sílu, i vytrvalost, že to není jako dřív, že jak to vnímáš tady v Česku, jestli se to už takhle posunulo fakt navíc jako na nějakou další úroveň, že už teda jsme vyšli tady z tohohle, že se nedělá už jenom dřep a bench. Jo, já si myslím, že postupně se to i v těch hokejových klubech jakoby předělává tady na ty nové věci a že už to není fakt jenom, že se udělá test, kolik si zvednul na bench, stejně nic neříkající, v podstatě je to víceméně jedno, jestli zvednu, že jo, já nevím, 95 nebo 110. V tom hokeji už mi to takový rozdíl neudělá, nebo pro mě. Samozřejmě
pak jsou hráči, kteří na tom ten hokej mají postavený a potřebují mít tu sílu a prostě toho hráče vzít a odnést v podstatě a pak pro ně to nějaký smysl dává, ale většina těch kluků potřebuje bruslit a je to něco jiného dneska už, takže posouvá se to určitě. Zmínil jsi bruslení, samozřejmě důležitá součást hokeje, ale teď, když je léto, jak kombinuješ posilovnu a led? Já si dávám většinou tak 3 týdny od ledu úplně voraz, protože v sezóně je to hrozně moc a myslím si, že to tělo si potřebuje taky na ten pohyb odpočinout, aby zažilo zase jiný pohyb, takže já na ten led nechodím hned, jak skončí sezóna, ale tomu tělu trošku dám nějaký čas zregenerovat a myslím si, že letos to bylo možná i měsíc a pak jsem šel teprve poprvé na led a teď jsem byl, já nevím, 2x, 3x na ledě a teď se to začne trošku víc zintenzivovat na tom ledě a budu chodit častěji, čím se blíží samozřejmě ta sezóna. Hraješ nějaký jiný sporty? Takhle v létě třeba, jestli jdeš odpočinout? Hodně jsme hrávali beach volejbal, ten mě bavil a i z hlediska té mojí přípravy je to super. Furt vlastně člověk, my jsme hráli jenom 2x2, takže člověk se naběhal u toho a přesně je tam běžím, výskok, musím někam zase běžet, skočit, takže ten beach volejbal mě v tomhle ohromně bavil, že i pro ten můj sport, pro tu moji přípravu byl super. Zahraju si golf občas, zároveň hokej hraju nalevo, golf napravo, abych zase mohl trošku kompenzovat, Jakože na schvál No, já jsem chtěl jsem hrát nalevo i golf, samozřejmě ten trenér golfu mě od toho odrazoval, protože jsem pravák normálně. Hážu pravou, všechno dělám pravou, takže on mě od toho odrazoval, že samozřejmě na začátku bych byl v tom golfu lepší, když bych hrál nalevo, ale postupně to, jak to tělo funguje, tak samozřejmě je lepší hrát napravo, ale beru to i tak, že vlastně díky té kompenzaci prostě furt jsem, že celou sezónu vohnutý do toho leva, teď to mám zase trošku na druhou stranu, takže mi to pomáhá tady s tím. Nestřídíš to tam stejně jako hokeju. To je nějaký ten film s Adamem Sandlerem. Jo, přesně. Mám takový ten hokejový švih a to se snažím právě odbourat, abych si mohl zahrát i později a aby to bylo fakt taky to elegantní švihnutí. No. Každopádně celkově ten všeobecný rozvoj, tady jsem to už řešil a asi to budu řešit častěji, že si myslím, že minimálně v té mládežnické kategorii nebo jako u dětí by mělo probíhat nějak jako víc než jenom hokej, aby ty kluci prostě byli schopní do víc sportů. A že vlastně podle mě, to znáš sám, že ty nejlepší hráči, když si jdete zahrát jako cokoliv, tak vlastně jsou dobrý i v tom beach volejbalu, v basketu nebo tak. Takže dělal jsi nějaký ještě jiný sport? Hrál jsem fotbal, pinkal jsem si za barákem tenis, jako všechny takový ty klasické sporty. Neříkám, že je dělám dobře, že jsem v nich dobrý, ale minimálně jsem si je vyzkoušel, jsem si v létě s rodičema zkusil, s kamarádama, takže je to takový to přesně, že ten pohyb je hrozně důležitý mít podle mě co nejkomplexnější, protože pak i vám to dá tomu tělu tu flexibilitu, podle mě nebudete tolik náchylný na zranění, protože to tělo je zvyklý pohybovat se v různých rangích, že jo, takže nehledě na to, že vám to dává takovou tu i herní vyzrálost, že jo, když prostě budete hrát fotbal, basket, tenis, tak vy dokážete potom i v tom hokeji, který teda bude můj primární sport, předvídat ty situace, odrazy, všechny tady ty věci prostě jsou podle mě spojený a podle mě je hrozně i důležitý pohyb, ne třeba vyloženě sportovní, ale takovej ten, prostě, že vylezu na strom, že z něj spadnu, nebo... Prostě fyzická zdatnost. Jo, přesně, já si pamatuju, já jsem od malička jezdil prostě na tábor a byl jsem 3 týdny v lese bez elektriky a prostě jsem běhal po lese, takže to mi dalo podle mě ohromnej i základ toho, protože vlastně já jsem tam neměl hodinu čas, kdyby jsem se nudil, nebo odpočívali jsme samozřejmě po obědě, ale dopoledne byl nějaký program, odpoledne furt se běhalo po lese, takže i taková ta kondice všeobecná podle mě je hrozně důležitý tady to zažít. Teď rodiče doma vypínají dětem prostě elektřinu a zavezou je do lesa. A budeš tady jako sedlák, aspoň měsíc. Ne, tak samozřejmě asi všeho s mírou, to dítě to musí bavit hlavně, že jo, protože
když by to na tom táboře nebavilo, tak je to k ničemu, ale já jsem si to užíval a bavilo mě to, o to jsem to dělal víc a s větší radostí. No. Viděl jsi už od mala, že chceš být profesionální hokejista? Nebo sportovec celkově? Asi ne. Ke mně ten hokej přišel celkově úplně náhodně, takže já jsem vlastně moji rodiče s hokejem nejsou vůbec spjatý. Táta pomalu vlastně nikdy ani nebruslil, takže je fakt jako náhoda, že hraju hokej a mě to vždycky akorát jenom bavilo a nějak jsem to nevnímal až, já nevím, do nějakého, možná když jsem odcházel na střední, tak už jsem samozřejmě uvažoval o tom, že bych jednou mohl hrát extraligu, živit se tím nebo být nějakým způsobem úspěšný, ale v těch 15 ještě to bylo brzo, ale to už jsem to začínal asi jako chtít, abych ten potenciál využil a ten talent, který jsem měl, a tam jsem se nad tím asi začal trošku víc jako zamýšlet. Mně se to líbí, protože to vlastně sedí do toho, co taky často s lidma nebo s rodičema dětí, kterými vodějí děti na trénink, tak vlastně ten tlak, že už někdy prostě do 10letého kluka hučej, jak pak bude prostě hrát fotbal v Německu, v Anglii, a podle mě velký procento těch dětí prostě skončí v 15, v 16. Ne, já si myslím, že ty děti to prostě musí bavit. Byla to knížka, výborná knížka od Mariana Jelínka. Prostě když vás ta činnost bude bavit, a je jedno, co děláte, jestli je to zrovna sport nebo učení, tak vám to půjde za prvý daleko rychleji všechno se naučit a budete v tom díky tomu daleko úspěšnější, protože prostě když to děláte tou z radostí, tak tomu dáváte něco vždycky extra, půjdete na extra trénink, protože vás to prostě jenom baví. Vy ani nevnímáte, že to je extra trénink, ale prostě vás to baví, tak tomu dáváte extra čas, tím pádem vy předbíháte všechny ty, který to tolik nebaví a vlastně nedávají tomu tolik toho času, a ten čas je podle mě tady v tom hrozně důležitý, protože kolik tisíc opakování já musím zvládnout, než v něčem budu dobrý. A samozřejmě čím víc mě to bude bavit, tím víc opakování udělám. Je to jako hrozně jednoduchý v podstatě. No. Jo, a taky se říká, že průměrný program, který tě baví, udělá větší výsledky než nejlepší program na světě, který tě sere. Přesně tak. Jo, jako dává to smysl. Řekl jsi, že jsi takhle četl nějakou knížku. Věnuješ se celkově nějaký jako psychický přípravě? Jo i ne. Já vlastně od té doby, co jsem odešel z Česka, tak už v juniorce v Kanadě jsme měli možnost navštěvovat sportovního psychologa, a takže tam jsem se poprvé tak nějak s tím seznámil a ty věci, které jsem se naučil, využívám do dneška a myslím si, že mi to dost pomáhá v určitých situacích, a samozřejmě podle mě poslední třeba 3-4 roky se na to zaměřuju maličko víc asi a soustředím, abych dokázal v takových těch momentech, na kterých záleží tomu týmu pomoct, jak sobě, tak tomu týmu, těm klukům, takže v Pardubicích máme taky možnost sportovního psychologa, takže to s klukama občas využijeme a je super, že stačí zavolat a můžeme si popovídat, přijedem a tohle je podle mě hrozně důležitý, a ty rozdíly dneska v tom sportu už jsou tak malý, že je těžký natrénovat víc než v ostatní, ale ta hlava to stejně potom řídí, takže to je hrozně důležitý. Jo, a jakoby ten tlak se jenom mění, když jsi prostě někde v juniorce, tak máš tlak na to, kam se dostaneš, možná ještě rodiče nebo nějaký peníze do toho investovaný a tak, pak se zase dostaneš mezi profíky, pak se ještě víc dostaneš dál a dál. Teď jsi v repre, cítíš tlak třeba velký tam? Jak který turnaj, jak kterou mám pozici v tom týmu, jestli to na mě závisí maličko víc, maličko míň, ale já rád říkám, že ten tlak je za odměnu, protože vy jste se někam dostali a díky tomu na sebe ten tlak můžete vzít. Vlastně ten tlak je ta odměna za to, že jste se tam dopracovali, že jste v uvozovkách tak dobrý, že tam můžete být a že máte tu příležitost třeba ten turnaj vyhrát nebo ten zápas vyhrát. Takže to je ta odměna, jakoby. Takže proč z toho mít strach? Já jsem vždycky chtěl vyhrát, nebo vždycky jsem chtěl vyhrát Stanley Cup, to už se mi asi nepovede, ale chtěl jsem vyhrát mistrovství světa a najednou jsem ve finále, tak jako proč by jsem se toho měl zaleknout, když jsem si to vždycky přál? A
to je vlastně ta odměna, takže já se snažím ten tlak jakoby vidět spíš jako odměnu za tu práci a vlastně si s tím tak nějak jako hrát, že to je to příjemný. No. Plus třeba asi jako loni, když vezmeme to mistrovství, který jste vyhráli, tak to byl asi jako příjemný tlak, ne? To prostě celý Česko vás hnalo, plný arény. Já jsem čekal právě, že z toho budu daleko víc nervózní a vlastně my jsme ten tlak moc nepociťovali ani. My jsme si šli tak nějak zahrát. Mi přišlo vždycky ten zápas nějak začal a my jsme ani v šatně nemuseli řešit o přestávkách, že hrajeme špatně, kromě toho jednoho zápasu, kdy jsme prohrávali s Dánskem, nebo s kým 3-1, myslím, tak to byl jediný zápas, kdy my jsme si museli v šatně něco říct, ale vlastně jinak my jsme byli všichni, mi přijde tak stejně nastavený na to, že to tak nějak, že jsme tím proplouvali a bylo to jako úplně v pohodě. No. To je super. Jakoby zase nějaká chemie prostě toho týmu vždycky dělá hodně. Jo. OK, když se trošku vrátíme k tréninku teďkon a nějaký, dejme tomu rady tady začínajícím sportovcům. Probrali jsme off-season, že jsi individuálně na to, máš trenéra, který ti píše tréninky. Jak často cvičíš v sezóně? Nebo celkově, jak pro tebe je důležitý trénink v sezóně? Hrozně důležitý, protože to je podle mě jedna z věcí, ke který se teď dostáváme v Česku teprve, že je hrozně důležitý pracovat celoročně a ne jenom ty 2 měsíce, nebo já nevím, kolik máte letní přípravu, protože to stejně za měsíc můžete ztratit, nebo ještě rychleji můžete ztratit. Takže já se snažím, jakýkoliv volný čas máme, tak ho využít, protože v té sezóně samozřejmě už je to těžší, ale ono stačí po zápase pár cviků, dát si tam nějaký dřepy nebo něco, co to je asi úplně jedno v podstatě, ale aby jsem si tu sílu udržel a pak měl čas jakoby to rozvíjet, ale ono už to v té sezóně moc rozvíjet nejde, ale spíš, aby jsem si udržel to prostě všechno, co jsem v létě natrénoval, tak aby jsem si byl schopný udržet, tak fakt musím po zápase si zajít na pár cviků, dát si 3 cviky, 3 série, nic úplně velkého, ale udělat si to. A pak samozřejmě den před zápasem už je to spíš takový jenom do rychlosti, takový jenom lehčí váhy, nějaký skoky a takový. A samozřejmě, když je víc času, tak nějakou sílu si udělat. Ale jako celkově, jak jsi právě říkal, že teď se to sem dostává, pro mě to je furt jako, že bojuju právě třeba s rodičema, kteří řeknou, že hele, teď je léto, teď makáme, ale pak v sezóně už jako ne. Ale přitom tam přesně jako, jak moc důležité je první měsíc sezóny je, ale pak přijde playoff, tam se to láme a pak třeba ještě přesně, když přijde jako mezinárodní turnaj ještě v repre, tak ta sezóna je extrémně dlouhá. Jo, je hrozně důležitý být v podstatě ve stejné fyzické formě pro mě v srpnu, my v září, že ho začínáme, tak potom v dubnu, když začíná to playoff, protože já nechci jít, že ho do playoff úplně unavený a nemít sílu, nemít energii, tak co tam pak budu dělat. Takže je hrozně důležité si tohle všechno udržet a to je jenom tím, když v průběhu té sezóny budu každý den něco dělat. Ono stačí málo, ale každý den si něco udělat. A furt to řešíš individuálně, nebo už tam máš jako týmovýho trenéra, který to připravuje? Máme týmovýho trenéra, ale zároveň spolu komunikujeme a bavíme se, on většinou připraví nějaký takový obecný program a my si do toho můžeme vložit svoje věci, takže já si tam dávám různý takový spíš ještě rehabilitační věci na ramena, abych prostě byl zdravý a tak to si tam k tomu přidám, nebo se spolu domluvíme a upravíme to, takže tam už je to spíš o nějaké komunikaci, taky o tom, jak kdo se zrovna cítí. Může se stát, že to byl náročný týden, že tam bylo víc zápasů, tak samozřejmě nebudu dělat úplně všechno. Teď každý z nás hraje maličko jiný minuty, že jo? Já můžu hrát, já nevím, řeknu 18 minut, někdo hraje třeba 12 minut, takže tam už jsou rozdíly pak tady v tom, kdo co by měl dělat podle tady té únavy a podle toho, kolik toho odehrál třeba. OK, a to jsme probrali nějakou minulost. Teďkon, jak to děláš, co je cíl do budoucna? Dejme tomu furt, dobře, můžeš říct, jak kariérně, ale i jako fyzicky třeba, co víš, na čem musíš pracovat? Fyzicky můj hokej je postavený na tom pohybu, na tom, že dokážu furt bruslit, být vlastně úplně všude, takový ten celoplošný hokej. Takže já se musím soustředit na to, aby s tím přibývajícím věkem, aby tady to nezačalo ustupovat, abych byl furt víceméně stejně rychlej. Samozřejmě je mi jasný, že to nejde udržet úplně jako
do nekonečna, ale abych prostě furt dokázal bruslit, pohybovat se a samozřejmě, abych předcházel zraněním. Ne všechno se dá, loni jsem měl zranění hodně, ale vlastně ani jedno to zranění nebylo takový, že bych si ho zavinil úplně sám já tím, jak se připravu, což je pro mě důležitý. To, že dostanete pukem, nebo to už neovlivníte, ale vlastně naštěstí takový ty svalový zranění nebo kolena, ramena, to zatím nebylo, takže to je pro mě důležitý. To je pro mě důležitý, abych tady tomu předcházel a pak si prostě udržel tu kondici a mohl furt hrát ten hokej, na který jsem zvyklý. No. A kariérně? Kariérně už se nikam asi posouvat úplně nechci, už přece jenom mám nějaký věk, něco jsem zažil a oblíbil jsem si to hrozně v Pardubicích, takže já doufám, že tam vydržím co nejdýl a to právě souvisí s tím, že každý rok se musím připravovat možná víc a víc, je to těžší a těžší, čím jsem starší, takže jestli se tam chci udržet v takovémhle top týmu, tak mi to bude stát hodně práce a budu se muset připravovat o to víc, čím jsem starší, podle mě. Ok, super. A poslední věc, hele, teďkon, jestli na tohle kouká 15letý kluk, co bys mu vzkázal? Nebo takhle, 15letý Lukáš Sedlák na tohle kouká, co bys si... Asi ať dělá dál to, co ho baví. Ať neřeší, jestli je takhle silnej nebo takhle silnej, protože tu sílu dokáže za rok, za tu 1 léto v podstatě nabrat. Takže tohle ať neřeší, ať se soustředí na ten hokej, jestli ho to baví, nebo na jakýkoliv sport a piluje takový ty technické věci v tom sportu daným a neřeší, jestli zvedne tolik a tolik, ale prostě ať se soustředí na takový ten sport, protože to všechno se dá za rok potom dohnat, až přijde ten čas, kdy ho to bude limitovat, podle mě tak třeba ta síla, tak to se dá dohnat, ale já, kdybych se mohl vrátit v čase, tak budu daleko víc dělat nějaký skills na ledě, prostě takový to, co už teď nenatrénu v posilovně, tak to bych asi vzkázal. Jo, to je za mě super, prostě přesně zesílit můžeš vždycky, nabrat svaly můžeš vždycky, ale něco už dohnat když je někdo prostě prkno, tak už ho nezměníš ve 30. Takže, přesně, ať hraje další sporty, ať se rozvíjí tady tím způsobem a hlavně ať z toho má radost, pak to jde jednodušeji. No. Super. Za mě pecka. Já jsem hrozně rád, že jsi udělal čas mezi tréninky. Děkuju. Protože já jsem tady mezi tréninky a každý, kdo tady je, tak je tady taky mezi tréninky. Takže děkuju. Super. A doufám, že vás to bavilo, doufám, že vám to dává smysl a doufám, že jste si z toho něco odnesli. Takže tohle byl Lukáš Sedlák. Děkuju. Děkuji za pozvání.